Takže to teď teda cítím všechno možný. Tohle je problém, jo? Takže pokud jsem tomu koni ho vyzval, aby se vohnul a on hejbe nohama, tak mi vlastně místo toho, aby povoloval proti ruce, tak mi to ovlivňuje zbytek těla. V téhle fázi já nemůžu přidat holeň. Já potřebuji napřed vybudovat u něj pocit, že ohnu hlavu, nohy stojí. Trochu si na to počkáme. Tak, ohnu hlavu, jde proti. Jo, když se vám stane, že při tomhle cvičení to se stane skoro vždycky, že dvakrát, třikrát dáte holeň dozadu a potom ohnete hlavu a ještě předtím, než jste tu holeň dali, on se začne otáčet, tak nepokračuju v tom cvičení dál. Dvakrát, třikrát ho takhle ohnu a čekám, až pochopí, že ruka neznamená, že má otáčet tělem. Tak, pak si ho přidržím, přiložím holeň. Na mě neupadni, prosím tě. Tak, holeň pryč. A teď si musím počkat, až se ty nohy zastaví. Aby se ten kůň naučil se zpřesnit. Teď si počkám na uvolnění zad, pokud nastane. Ups. Ohnutí hlavy, holeň dozadu, trojka, čtyřka, holeň pryč. Počkám, až se nohy zastaví. Aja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 j
Tohle na něm, jo. On když bude vědět, že to dělat nemusí, tak to dělat nebude. Nesmí přijít ten kůň na to, že mě tu ruku třeba vytáhne, nebo že mě se z toho dostane nějak jinak. Prostě čekám. To je jeho problém.